A tohle je přece jenom gól Slovanu, o který se postaral hráč s číslem 13. A bohužel nemám jméno tohoto hráče na soupisce, uvidíme, co zahlásí hlasatelka. Každopádně chybí mi 13 v mém seznamu. Každopádně gól to byl nádherný, o tom vůbec žádná. A je to 5-1, rozdíl snížen na 4 góly. Čas 32 druhého týmu Václav Bratislava, střelec číslo 13, Dominik Janča, bez asistence stav, 5-1. Dominik Janča. Bohužel Slovan nedodal aktualizovanou soupisku s čísly. Zakázáno.